Nezapomeňte na to, že my si dáváme všichni random. Repikovat můžete, swapovat můžeme taky, pokud chcete. Počkej, když v randomu dám repik, tak si můžu furt vybírat, takže já musím dát znovu random, jo? Nevím, či tě to pustí. Ty jo, nevidíš, to máš pravdu. To jsem úplně nedomyslel, ale hold, to jsme asi nebude repik. Tak není repik v tom případě, pravda. Nebude, zrušíme repik. Ale jedině repik techy, z toho bych tam nechtěl hrát. Ty vole, zrovna já bych to zahraju. Hej, ale... máš smůlu. Já jsem si úplně jistý, že nikdo proti nám toho techy se veme, že on je nezdík. A tak, ale jako víš co, jak soupeř má all pick, jako ty ať se ho vezmu, hele, ty chtějí... No, tak... Jako víš co... A počkáme, až oni se napikujou? Ne, rovnou random, prostě pírať. No, aby měli šanci si piknout ty nejlepší, aby jsme náhodou ne to. Právě že ty jsi se zbláznil, ne? A pak budou counterpikovat, to si nemůžem dovolit, kluci. Random hero. Random hero. Je, nice, to mám na challenge. Já se to dává, tady. Shoot. O oh, ne, to si děláš srandu, ty. To si děláš srandu. Ne, hoši, ne. Hey, fuck. Nesmysl. Nesmysl, hej, tak co jsi chtěl swapovat, ale já ti ho klidně swapnu, toho techýse. Jako já si ho zahraju třeba, by to je jedno, ale ty vole, tohle ne, jako... Já mám hrát pandu, jo. Ne, já si to s tou vím. Tak tedy já ti můžu dát toho, Betrayera, jestli nechceš pandu. Chceme vyhrát, nebo nechceme vyhrát? Já jedu jedině na vítězství přece. No, okay, dobře, takže Linky. Ale počítá se jako first blood moje sebevražda, ne? Když budu pod útokem, zabiju se, tak jdu, ne? Ne, first blood je vložené, že ti musí dát jakoby někdo kill, suicide. Když si to napíše ve hře, že to je first blood, a ne, že to napíšou oni do chatu. Hele, a poslouchej nás pořád diváci. Samozřejmě. Okay. Já myslím, že už se nás asi mutli, protože to se nedá poslouchat tohle. Chlapci, Linky, chcete jako? Ale oni ještě řeší taktiku, nebo? Tak aspoň nějaké rozdělení, jakože nevím, alkoholí off, no. Opak mid, panda na save. Mně to je jedno. Rafa, Grom, mining a kvázi a Bladio, ty chceš teda na těžko? Asi jo. No tak jo, tak a tedy co ty chceš dělat? Já jsem carry, ne, totálně. Jsi carry, jo, okej. Okay. Jo, a já mám hrozně moc peněz, ty, když mám vlastně rentu. Tak já jdu na mid, no. Všechno zpátky. Hej, napulujte mi někdo tanga. Ty nic mu nedávejte, ty jdi rozmazlený. Dík. Já nemám myš nabindovanou, moment, dík. No jak chceš aj Vardu, Alcore? Jo. Když Vardu mu ještě dávej. Já vím, to jsou vymoženosti v tomto týme, ale... Jo, nice check. Opa, já nevím, jestli jsi tohle to vůbec zaslouží, Láďa. Hned si připadám jak profesionální hráč do ty. Steady on, girl. Rukrate, máš spot, tak nefeblokuj, když tak. Ty, já jsem zvědavý, na koho si počkej, ty. Ty vole, oni prů vlastně jde v pěti ve smoku spot. Je, tak to nemají, nemají to docela pekelný, jako na fíbíčko, ty, takže... Já typuju tady, jo. Já se taky typuju. A já jsem si pro jistotu koupil botu, abych jim utek. Oh my god, tady ponvádí. Ty brý, nice, tak, máme úzky. Tak to se možná nechci, dobre, dobre, možná nechci být na midu, tyjo, ale... Myslím si úplně, jestli ty midy budou strašně výhodný, když budou vidět na streamu. Jsou furt jenom alt-tabovat, aby věděli, jestli kam můžou chodit, nebo nemůžou. Budeš se muset snažit, hele, na midu zatím nikoho nevidím. Já je tam Magnus. No, jak když nic nemáme. Magnus mizel? Hmm. Tady máme Tide a jde do řeky, kontrolu. Tide šel na runu. Magnus zmizel, není pořád. A nahoře trojlinka, když už všechno vypadá, že je v pořádku. Hele, tady nekomplikuj si život, klidně normálně takovou tu starou Battlezone pandu, ty prostě mobuj na itemy a vyser si nadýkal na první nesmysl. Já dneska hraju, Láďo, pandu po druhý v životě, já jsem ho prý hrál dneska ráno, protože ji mám na challenge, takže. Ne, já jsem viděl tvůj první pandu tady nedávno. V privatkách funguje challenge. Jo, okay, dobře, promiň, tak dobře. Takže brzdi. Ale, věř mi, že teď jsem si o tom aspoň něco načet. Polujem tě. Jo, to bude pecka. Chci říct, co už měl dávno bait? Jsem tady úplně... Rozděny, jo. A dobrý, denájo.
Kurák pan Tide. A co dostaneme, když dáme PBčko? No nic. Nic, ale ne, co dáme. Dobrý pocit, ne? To je dvě trošku. Nic, no. Dobrý pocit, tu se dneska nenajíš, Dané. Já se zdívám, z čeho lidi se dneska jsou schopný najíst. No zkusím i z toho tady, aspoň pojďme načet. Tak nic. Ale vyhrál jsem. Až přijde kousek, no. A ty ho jdeš? Já tam, že dobře ho to pro. Hlavně neumři, prosím tě. Pokud vlastně klidně umři, vlastně umři. Já jsem čekal, že tady přijde to nějaký podraz. Je, teď mu tak klid. No, oběhně ho nemohu. Hej, chybí mi nahoře. No. To má nějaký botošmej? Nice. Body bloky. Nice. O, piče. No, jasně. Tam nejde dostanete? A, no. To bylo teď, že mě byli tady kolik. No, vyžral jsi prostě. A ten tady co co? Fandí? Podíkej, ne. Ty vole. Ohoho, tak někdo. Ej, ej. Tak Splinter, gratulujem. Dá, no, ale máš u mě pivo, no. Konečně ty se, dobrý, no. Tak se konečně můžem odpoutat tady od všeho. Pořádně pařit. To bylo napětí. Spadl kámen ze srdce. Mně spadlo srdce z kamena. Tvoje srdce je z kamena, ano, to je pravda. Já jsem vůl. No to taky. Nevím. No to nevadí, já jsem to dlouho nehrál. Trošku se nám pušně linka, sorry. Dá dělat. To taky... Ale za to nemůžem já. Já vím, že to nemůžeš to dělat. Ale děkuji ti za podku, to se cení. To doufám. Kdyby nadbýval takový support ve svý slávě, jako jsi teď konci, tak by určitě dotáhl daleko. Určitě. Však založíme tu Opavia Gaming a... To by se ti líbilo. Mám ti z toho Magnusa, to asi nezabijem. Máš už šestku? Nemám. A nejdu šestky. Já jdu bomby. Jde bomby. Kdyby je nahoře support, těbo. Co? Ahojíš na to? Jo. Ne, tak jsou tady. Co? No je teraz by malo všetko vykapať, pohode. Tak co nahoře, Láďu, potočíme? Jo, dáváme. Tam už čeká Nef, teda Nef, Raf. Já tam udělám hodně, ten gay goblin. A budou to jatka, no. Tak já nevím, no. Ale chybím tady tight, jo. Jdeme, no. Čítám sám a myslím, že tight. Já mám full down na minu. Portuje Magnus. Pondě jeden hit. Magnus hore. Ne. Já jsem se měl rozdoběhnout dřív. Papírovej, ty vole. Taky jsou nějaký slovoučky. Je to vyšlo v pořádku. Ty bomby tam byly na ty creepy, že jo? No a jsem jednou tam. Já zrovna minu na cooldown, že to běhne jako jeden do velký akce. Mám tady zpátky Tajda. Máte nějaký misi? Mám se tady něčeho bát? Misu je Magnus a zhora to, čo umrlo, takže... No já si farmím na midě, takže však máš účko, ne? Jo, já se nebojím, já se jenom ptám. To my profíci děláme, že se ptáme na informace, já teda jakoby, ale na midu bychom ho mohli trošku potrápit. Vydrž, no, jak ho chytíš, tak ano.
Já ještě nemám účko, ale to vůbec nevadí, hele, klidně ho rozjeďte. Nemáš účko z midu? Ne, jakože ho mám na cooldownu. Já i tak myslíš, do piče, už jsem se zlákol. Ale... ale to je to daleko, do piče, čo tam spravíš? To jako, idem tam si usadit za tebou? Ideálně. Dobre. Jaký pro gamer si? Ty aha, někdo nám disconnectnul. Co se? Stalo. Počkáme. Ale od kdy nemůžeš hýbat kamerou v pauze? No, privátka. Nemůžeš, pokud ti dáš ty pauzu. Privátka, v privátke nemůžeš. To je pupi nerf, alebo jak bych to nazval. Taktické pauzy takzvané, aby si nemohli riešiť nikdo pozrieť si itemy, pozrieť si časy. Kudám, pičerný. Prepáčte za vulgarizmy. Já bych streamera nemohl robiť, abych ho nadával. No tak to si ideální právě, že jakoby, to si ideální materiál pro streamera. Ty jo, teď, já nevím, kdo by to ukázal, to byl možná tedy nebo Žemla, který, toho slovenskýho streamera, který hraje různý kuby hry, má kolem, má docela dost lidí, jako na něj kouká, hraje, já nevím, Fifu, CSko, počkejte, ten, co furt rageuje? Jo, to je on. Co furt rageuje? Fakt dobrý. Bre, kolega je už na TS-ku. Jo, to super. Já už jsem si chcel zapálit boha. Myslíte jakože, že Darkseer, Shadow Demon a Techy zdáme Svena, alebo na čo vlastně tam ideme? Počkej, tak já myslel, že Techy je carry a už mám Mjolnir hotový aspoň, nebo Master. Ty vole. Já len, moja otázka, jakože, čo tam ideme robiť z toho smoku, vieš? Pšt, nikdo neví, že jste ve smoku, já na vás nekoukám. No. No. Alkor, oh. Spíš, či? No, úplně harasuji kamerá. Ten išel na zmrzlinu. To se čůrat, ne? Ládě je zmrzlinu. Sorry, ne. Už to jsou všetci trajana. No. Ale já jsem taky už máš útoku, ano? A tam naproti Betrider, ne? Tak jdem, ne? Kde jste? Čekaj. Hlavně ho dotáhni do miny, ano? To se nepodaří. Já beru tohodle aspoň. Co tam jde? Tak. Možná jsem měl zkusit toho Svena. Byla dobrá akce, ty. Jo, těžší. Skvělá. Až na to, ale tady, bacha. Přijde z kape. Okej. Okay. Jo, počkej, on tam přešel přes ty miny asi. Jo. Ináč, nechceš minovat zatím tu vežu, Karle? Magnus je tu, back, kluci a holčice. Ale chybí mi tady Tidehunter, jo? Back, jsou tu všetci. Mr. Miner. No, tak to jsem dobrý idiot. Your middle tower is under attack. Teď máš šestko. Tak ho zabij. Vidím. Já nemám dostatek many na to, aby něco zabíjel. Daj. Jej, vypadá to, že nahoře naše minové pole bylo prozrazen. Protože to je celá kontraproduktivní hra. Na tom zůstává tak ale utíkej. Nestih jsem dát. Tak to je ale docela náhodno, když oni se koukte na stream, koukte se kam jsou miny ty vole a pak to tam odbarduje, no. Ano. Ale musím ho jít na carry, jako, jinak to nejde, další, sorry, ale... preboha, nerozpáčeme se kvůli tomu. Já už jsem teda chtěl trošku opustit slzu. Jo, tam. Ty jsme jak zlý, tyjo. Odpalíš ho za chvíli? Buďte jobe. Já vím, to mám po mamině. To zaujímám.
Byla nahoře runa? Nevím, byly lusky, ale nevím, to byla asi nahoře. Regeneration. No, že nejdeme něco pušnout, jako nemáme zrovna. Nedáme to Magnusa na midu, hele? Nemám účku. Magnus na midu? No tak ho no, zabijím, skákej, už je mrtvej, už je mrtvej. Dobře. No, žádný follow up, jo, to bylo tyhle. Já myslím, že follow up bude tvoje účko. Alkor jako Mr. Tanky. Ty ládě, to je vlna, to je vlna, to je vlna, to je vlna, škoda. Stresuje to. Ale šel top. A bude to účko už? No bude, ale nemám díku. Bude se jako něco dít nebo? Já ti dám speed. Tam se něco děje. Tohle potřebujem sem. Oh. Já se potřebuji vyhnout Ravage. Já mám moc money, tyjo, ale... Ne, já jsem nebyl úplně nejlepší skok, jaký jsem mohl provést. To teda ne. Tak kde jste? Za tebou. Tak víš ten follow up s tým tak, že s Tidom, s Techisom víš jako bohvečný. Ano, ne, moje farma. A já myslím, že právě že follow up s Techisem byl úplně na místě v tuhle tu chvíli. Your top tower is under attack. Jak je na tom Magnus, má už digu? Nemá. Pušil s tím Techisem. Tak ne. Tak no, ty jsou na midu a jsou dole, máš nahoře volno, Láďa, můžeš pušovat. Já pušu. Láďa puše vždycky. Chceš manu, Dany? Ne, já půjdu mosi. Ale mám tady tři a bojím se o svůj život. Neboj se. Nebojím se, dobře, už se nebojím. A já tam můžu klidně skočit a rozjet tam, to strašně moc. Pak umří teda. Hele, a bacha, jdu ti nahoru, Láďo. Mají aj runu, takže... Boja dole, třetí náncem to průžně. Ne, tam taky se dává. No ale to bychom mohli zabít, ne, tohle Odise. Go. Má strašně pasivní pick, máme do pič. Není pravda. Hej, ty skončila varda. Máš účko? Teda, tak to rozbijem úplně. Tak jdem pod věž, jo? Jdem ze zadu pod věží. Tak go. Byla nějaká akce? Vypadá hodně napínavě a... Hej, tady. Jo, tak já jdu asi do píčku. Tady. Tak to byla akce. Tedy. To byla dobrá, ale asi bylo co. Já nevím, jestli jsi všimnul, že jdou proti nám. Já jsem si toho všimnul právě, že protože jsem si toho všimnul, tak jsem skočil, jenom že on uhnul. Hej, bacha. Já, ale tady asi nechci bojovat úplně. Chceme bojovat? Bojujeme? No, nevím. Nebojoval prej. Jako jestli máte něco ještě, tak pojďte, já můžu já mám bojovat. Já tam běžím, Dané, já tam běžím. Dám mě tam s tou pandou. Bum. Hej. Ne. To. Už si už běžím. A to dopnu. Pojď tady. Ne, pojď. Díka pryč už. Ládiš, ale zapije. Asi jo, no. To je smutný. Jde pryč. A jako si musím vyhrát, já ty challenge s pandou nedám. Tam se nepočítá, ale privátky. Ne, jo, to se ne. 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 Oh my god, tak to jsem si měl říct toho betra idea. To si měl, no. Já řekl, že to je zi, já jsem fakt chtěl vyhrát. Kdybyste náhodou nevěděli, jak mít šanci získat aspoň triple kill a promeškat jí, tak se můžete podívat na Láďo, to je Darkseer. Evička, já jsem... No tam nic nemohl, panda tam... Já jsem toho moc neměl už, kopsa. Já jsem chtěl skákat, ale on zrovna vyhodil ten ošklivý rvič. Poděl. Ne, já bych to zase svedl na teďáka, protože už ty, jak si když jsme běželi no po tou věží, tak... Já ti pomůžu, utíkej s těch mechýsem! Tak ti nepomůžu, no. Ani kůda jsem měl. Ale tak jakože na mě vysede účko, tak... A už pušíme to věžu, lebo mám. Ale dole, jo, tak na midu. Pojď tím dolů, když jste na midu. Ale když půjdeš dolů do řeky, tak ale jdu.
Kluci, já nevím, co s váma takhle, jo. Hej, ale my nemáme carry, ty, my jsme fakt buď měli zabít. Tak já jsem carry, ne? Nebo nejsem? A, ma... Byl, ano, a proč jsi koupil díko a mana botu, ty vole? No, protože to mi tady říká můj to, můj rádce. Sorry, prosím tě. Když jsem ti řekl na začátku, jeď to na nějakou mlátící pandu, ty vole. Tedy já si pamatuju tvoji pandu naposledy, když jsi jí hrál, ty. Koupil si díku a Aghanem, Aghanem si ani neudělal a byl ti oba ty tam jak hovnu. Ale, Láďo, chybou se člověk učí, jo. To a nikdo je opakuje dokola. Oh, hej, tady má asi Vardu. Hej, hej, na midu, na midu. Pojď, pojď, pojď. Come along, come along, come along, come along. Ale, pál do prdele už. Ok, silence, nechce. Já myslím, že Nef má problém. Tak ano, no. Ruku ono. No tak, dobrý, tak jsem vyhodil za port, abych vám sem naportil, abyste se otočili. Ale teď už jsem měl být v první linii tedy přece. A jak můžu být v první linii, když jsem na dolní lince? No. No. Ne. Tedy, ty jsi měl prostě udělat nejvíc mlátící a tlustou pandu, teda. OK, mám na účtě 1200, jo. Přišla mi výplata, co si mám koupit? Já nevím, začít. Tak počkej, rozkuď si, jak si. Počko! Takže máš 800. 918. Pecka. Slavě lagy, jak svíně. OK, jo, tak já postavím. Vlastně já už vím, já už vím, já potřebuji to, co potřebuje správný carry, Dany, a to je co? Blacking bar? Přesně tak. A jo, to si klidně neuděláš, ty. Backup. Early, no. Super nápad. Ty jo. Oh. Pane Gurman. To znělo zamyšlení docela. A hlavně se ti formuje nějaký plán, Láďo. Právě že moc ne. Celý náš plán se totiž točí kolem tvýho lasa, ty. My ve skutečnosti nejsme schopni nic bez toho lasa, ty. To já jsem si všiml, že my nejsme schopni ani nic s ním, teda. Já nevím, jo. Ne, jako může někdo přitáhnout. Jako carry budu ještě já udělám agáč a rozdáme to přes tu vol. Ale tak co, bere Magnuse, já ho přitáhnu. Ber všechno, co máš, ty. Já jsem na to připravený. Kryješ mě, jo, kryješ mě tedy. Láďo, jsi ready s nějakým hejstem? Vidím, já mám na tebe follow, takže ať budeš dělat cokoliv, tak jsi v patách. Ne, počkej, teď mě utíkáš. To bude účko. Hej, ne, já to nestih. Shit. Oh my god, ten tady, ten je úplně. To je dobrý, teďáku, pokračuj dál, to dáváme. Já jedu. A jsme to, už kým to jde. Oh my god, tohle akce, ty vole. Ta iniciace, kluci, ty vole. Jo, jo. Hele, na mě leze kočka a strašně to bolí, kluci. Au. Hele, bacha, je tam Sven a mě se tady vůbec nevím, jak tady stojíme nahromadě, když je tam ten... Ale teď máš účko, ne, tedy. Ne, teď... To nemá, bych se ho teď použil. No stres. On nemá ještě blink ten fight, takže... To bylo dobrý. My se budeme moc prát, hej, ten Dervish byl úplně na nic. A zas já. Kluci. Zachraňte mě. Já radši se odpalím, vole. Oh my god, no, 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 nahoře. Ta věža, 123 a 5. Nice. Já bych chtěl vznést jednu otázku. Láďu, kde máš mechanism? No jistě. Tak. Ale to říkal, spadá, už víme, kde je chyba. Já jsem si říkal, ty vole, co máme vzít. A to, ty vole, to nám nepomůže takový věci. Já robím mekač. Právě, já si myslím, Právě, nám chybí právě, že síla, musíme udělat Dagon. Teď máme Shadow Demona, ty, Amplifier Damage, to se úplně vybízí. Díku a Dagon, Nefe. Určitě, jsem malý z Mjolnir, do piči. Ten jsem taky chtěl, vím, ale... tak jdem já za Shadow Demonom carry. Asi budeš muset, no. Tedy... Ale bacha, to už nejskoro, když už mám supporty. Tohle Svena. Tak jak říkáme, no, přebírám farmu. To ani nevím, že říkáme, ale okay. To říká Vítěl. Říká Vítěl. Říká, ty vole. Vždycky ale dole, Magnuse. Proč je to Je tam ještě Sven za ním, prosím. Nemůže blinknout. Teda tak, ty jo, tam je docela dost. Já se tam portím, já budu mít volu, kluci, pojďte. Pozvedeme akce. Pěkně. Nice. Dávám manu. Děkujem. Panu Svenovi dávám misi.
Nice. Ale ještě, jako bonus, navíc dostanete dopnutí a učko. Oh my god. Auto tak. A stun. No stun jo, má pojďte. Stun. Ej kluci, tohle je ten nejlepší panda. Já vidíš nevkery, já jsem to říkal. Hned jak jsem to říkal, jak se to splnilo. Tak mám namikač. Ne, střílí do mě ta čvina. Dorobím mikač. Easy money. Bude potřebek. Ne. A tak. Špatný směr jsem zvolil. Hlavně Jedi by mohl strašně rychle blinknout. A nevím, kdo se jebal pět. Tak aspoň si běží se chtěl rozdat. Asi radši odplatím, kucí. Chcete někdo manu na cestu? Já určitě, děkuji. Asi ne. Grab. Ano, to je jenom kusy, hodný kocourek, ale teď nějak hraje. Za 12? Co nefe? Jo, za 5 už. Jo, tak na midu. Čo za 5? Na midu potočíme. Jo, tak určitě, keď doneseš, čo doneseš, to zožerem. Takže to pranku. Ty vole, hey, ale ty nevíš, ty vole. Klid. Hej, silence. To nebyl plán. Oh. Ne, maj boje, ale back, Karle. Oj. Žádu back, ale co to měla Láďa? Na... Já Láďu utéč. Nemůžem ani Mac ti dať, ty vole. Pídek, hej, on tam je Magnus. Nehaj mňa. Já nevím, bojím, asi tam už nebojím. Láďu. Jak chceš, že staneš jeli? Je typicky dobrý. Co jsem spravil? Já jdu farmy dole se. 34 sekund na cigaretu, to je dost. Ne, já tady nemám co potřebuji. Tudududu. Hej, normálně neboj se toho, dodělej si EU s Techisem a pak prostě mobuj les, kup si Burizu a Kiras. Dole? Normálně s tebou uděláme carry. Jo, já tam portím tam. Já nevím, jestli chci Láďu, Láďa mě portím tam, no tak jsem toho Techisa. Ne, tak okej, jsi to ty. Mám jít s kouci s váma, nebo nemám? Počkej, já to nabiju, on zase půjde do mě jako vždycky. A já ho beru. Kde? Jedem, pa. Ale jsme se tam doběhli. No, ty trafu do strana, vole. No, až teď, vole. No, Láďu, čekal jsem o tebe víc. Já jsem jako myslel, že ho budeme zabíjet rychleji. No, jsem trošku zazmatkoval s tou volou, ale... Já jsem ještě měl firefly. Měl jsi tam 4 a mekač je momentálně hore, takže... Tedy, kde mám manu? Opět zahozená vola. Já vás kapruju. Já vám moc nepušujem. Já jsem všem schovaný. Já jsem slyšel, že je nejlepší pašer. Ne, či pušer, ale... Jde tam 4 versus 5. A my nemáme už tu laso, já bych to možná nehrotil. Nebo počkáme na tu laso. 4 vs 5 a Techis vlastně 3 vs 5. Není problém. Ale jdu sem, jdu na vzadu. Dostanete na Pikachu, vy blinknite a vychoďte back. A je to slepice. Ale Dane, jsi tam... Šlepiče. Dane, budeš mít... ...té laso? Ne. Ale já ať koukám na ten rošpit, jak koukám na ten rošpit, mě furt přijde stejný. Tak je teď možná jít smog. Aha. Je to dobrý, jak nejsem úplně dole, Svenáš. Svenáš. Jde pryč. Tu manuješ jak Ciciak, ale Vardu tu máš. Daj si speed a utíkaj. Hantěj mě. Preto si daj speed a utíkaj. Nechod tam s tím bedriderem. Já se tady zabiju svýho pejska. Já mi jde proběhat spolu prostě no. Však preto panda nechci zatěl farmy, chodě jak buzeranti spolu. Pídek Dane, potáhneš něco? Tajda ti můžu potáhnout. Rozdělit na a to není asi nejlepší target. Tajda no. Tak ne no, to, já to akorát tak skončí laso a dostaneš takovou picku. Ale mám odportil jim Sven, jako oni jsou tu 4 bez... Oni ví,
Oni ví, že se něco děje, tady je Varda. Tam by naše Varda viděla asi. Teraz jsem jich ve Vardo. Jo? Tak neví, v tom případě neví, je to v pořádku. Vytáhni někoho teďka přes ten klid, dělej. No, tam nikdo není. Pojď zázračný las. Zázračný. Dones něco. Dobře. Du, oh shit. Hele, taky já myslím, že tam asi už nechceme ani být. Já mám mladý jako svině, sorry. Já myslím, že to je chyba tý pandy. Ajaj. Ale pando jasný, panda farmí. Tak jdeme do proti pětím, víš, tak to vyzerá. Byli tam čtyři, Sven tam podle mě nebyl. Panda farmí. Nebo hore, no. Bylo to úplně jedno. Však vyplácali účka, dali nás na hromadu a skáj si nás víš. Hlavně už všichni kupujte jenom itemy na damage, my zda nebudeme utility a vy budete všichni carry. Počkej, já kupuju itemy na damage. Občas můžete koupit teda Vardenu, ale jinak. Já jsem chodící Varda, už jsem si kupovat Vardy. O, ty jsi chodící Varda. To jsme nahoře někdo. Máte to? Já můžu dopočtit pro nenápadný invis a... No, už stěhol. Že to chce... Pana Betrindra. Hej, asi jim hoďte jednu Vardu do lesa, ať tam můžeme někoho tahat s tím Betriderem. Kdeže to? Tady. Na ty kempíky, ať tam vidíme, až tam budu probíhat. Tak jako my onanujeme v tomto priestore, takže... Prýhra si přepošlu už tak. Mě změnit... To je invis, jo. Já ne. Já bych ti dal speedek, ale tak ty... Zase jdeme si u selection, kde si? Ne, já jdu na medl. Holky, už mám BKBčko, to chci dát. Hej, bacha, zbyli jsme ve smoku. Hlavně nechod cestu, tam můžu mít centrinu. Nemaj. Nemaj. To Sveda? No, můžeme. Má BKBo, go. Má BKBo, jo. Já se mám poskladač? Já jsem ho opil, kluci. Pojďme, bej. Teďka dupni! Oh nice. My god, yes! Nice! Pecička, jeď, Dane. Ber dalšího. Nemám jak. Dělám vision. Už nedělám vision. Už mi tam nelíbí. Dávám manu. Já dám mag o 16. Takový turn around tohle. Are you ready for dive, Juggernaut? Ale ten Magnus, ten je tam máka, ten je zaták domů. By tě mohl zjít docela. No, jak chcete mech, tak u mě. Já chci manu. Taky nevlastně. Ještě mecha manu. Hele, chci třeba Assault Kurias? A čo tak jít dole? Jo, můžeš. Čo chcete jít, znamit push, či čo? O, počkej. Tam se nikdo chystá, tyjo. Hele, to... To je úplně... No, pojďte ten bot pušnuj rychle. Ale no, tam nikdo není, ty. Ne? Tam nikdo není, ne? Proč nemůžeme pušovat? Já mám ani jedný. Víš se hlavně nechápu, ty vole. I kdyby jsme tam byli, ty vole, tak ty jsi zatáhnul na blbou stranu, ty vole. Ty jsme šli všichni k akolitě, vole. Já jsem žil v jiném časovém pásmu. To jo, no. Byla skoro jiná dimenze. Shit. Pojďte back. Nechte tam tady umřít. Je to v pořádku, tedy stihnul zapnul BK, že má pořád desítkový. Já jsem ho já nestihnul zapnul. Abyste nevyrazili tu věž, co jsem vám tam dělal ten space, ty vole. Oh my god. Tak já nevím, kluci. No, nevadí, věž je to jsou lagy. Věž je dole. Space je fajn, ale účku si nedal. Ale oni jdou na Roshana, kluci. V tom případě jdem. Já mám kombičko, ale... O! Oh! Okej, okay, jedná, že nejdu na Roshana. Oh, oh! Go! Shit! Zapal ho, nice! já se ani nehnu, já mám z toho Pexesu, ty vole, sorry. Já fakt jsem rád, že hrál jsme toho Techies, já bych v batu neudělal nic. Yeah. A je to fakt na hovno s tím jim netem, na... Ale oni vyhráli na fragy, ale my hezký pušujem, kluci. Jo, teď všechno jde podle plánu, my máme ještě v záleze ty tři carry, co jsou zatím nevyvinutý.
To jak Pokémoni, ne? Já nevím, ale já myslím, že tato panda už moc nerozkvete. Tak si sprav BKBčko, ale... A ty máš dobrý základ, normálně teďka nějaký Kira, srdce, víš co, abys tam byl prostě tlustej a mohl se tam stát do nekonečna. A děli, že se nerad bavím o svý báze. Já nevím, no. Pak, že jsi docela tučný už, tyhle. Nepomáháš tomu. Ale, já nevím, tam chceme bojovat? No, samozřejmě. Já jsem ready. Svena jsem donutil popnout backupo. No, na tohle nevím, jestli jsem ready. Můžete počkat. Bylo tohle to náš plán? Asi úplně ne, ale to nevadí. Hej! Co to je? Pěkně. Pozor na to, Svena. Kluci, kluci, já to tady jedu. Jedu bomby! Mekač jde od prdele potom. Opaku, skakuj ho, kurve. Neboj. Nope. I blame no. No, se na to, Tajda, vykapeš tam opak. Oh my god. Pojď k nám, dám mek. A ty kladně snad zabijí, ne? Ne, zabil jsem. Já jsem ho netrefil tím vakuum. Tak, mek nedostaneš. Tak prý, pojď k nám, dám mek, ne? A těsně přede mnou. Tak, jako, prepač, ale otal potal na těba čekat budem. Dávačka. No majú dvoch mŕtvych, ale kým prídeme k veži, tak zase tam budú piati. A... a to je tak všetko. Nemáme tam vision, neviem, koľko ti tam prídu. Však to supportím sám. A ja budem kupovať. To fakt? To ste vždycky všude. Hanzo. Jo. Ale regen, chcete někdo regen, nebo se můžu zkoušet? Ne, vem si ho, vytvářej space, my nahoře pushujem, ojoj. A kurva. Hej, ale věž je dole. A my jsme se zachránili. Pecička, hej. Space created? Jak international. Space created. Pushuj na midlu, Dane, nemají porty, oni portili v pěti, oni jsou úplně blázniví. Pushuj na midlu i dole a... Já jdu pushovat dole, ty pushuj na midlu. Já jdu zákeřně vyžrat Ancienty. Bude to neskutečný play. To nás tak... Ale, nevím, jestli tady. Když máš tak velký right click damage, že to vyžereš dvouma hitama. To bylo napínavý, to bylo docela. Tak co? Kdyby neneseš do Secret Shopu něco, tak fajn, ale když nic neneseš, tak... Oj! Dones. Ojojoj. O, to se mi nelíp. A je to doma. Dobrý šlápnutí tady. Já jsem tam nebyl v té akce. Jsi šupák, pojďte puš, kým jsou bude mrtví. Ale pozor na Magnuse, ano? Ano. Hele, jen co se tam objeví, to jen tak já pozvu na pivo. A my už máme možná BKMu. Že ale... To mýmu pozvání neodolá. Zkus zmajnovat tu vežu, bro. No, ale tam vejdu a už víš, co se mi bude. Já ti dám speedek, běž! No vidíš, tak to můžeme jít back. Tak já mám pocit, já mám pocit, že Red Dota najednou získává nových rozměrů, když tak na techy se. Hele, já jdu dolů to, farmy, páč mě to nebavíte. Teda nahoru jsem chtěl říct. Já jdu, já nejdu nikam. S tím bedriderom to je suset. Není, hej, já ti tam jdu, Dane. Ví o mě, byl jsem prozrazen. Má pozice byla... Hej, jen ten... Ten turn. Vem, no, chají vemu, no. O, dole, dole. Já běžím. Já počkuju hore. Ale nemám ještě volu. No. Oj. Not good. Aj. Still not good. A tohle je dobrý, protože to požíráme oba. Tohle... Hej, dobrý, oni půlka týmu portí a půlka jde dopředu. Nevědět, co se děje. Já ti ho přitáhnu to Beláďo.
To je moc, back, Sven bolí. Kurma, já jdu do prdele. Sváďo? Alkor. Jaké triky. Já mám vyplou zkratku na portu. Fuck. No, ať jsem tam bojovat, já tam to... naportit. No to, pojď. Ne, A tohle tedy... Sven nemá manu. Hej, tedy. Nepouštěj si BK, budeš se rozkrat. Já mám lagy a to ani nepouknu. Jsem taky nechtěl udělat. Vy jste strašný chlapci. Pojď tedy. Já do něj bouchám. Však opak, vypni si ho alebo něco. Bum, mina. Mina. To mina kde? Slowpoke. Já mám toho Texaso, takže já se snažím aspoň tak jako běhat. Hrál bych bohužel. Tak to by ta, tak to by ta hra Texaso nemohla být milosrdnější, když ti dáte Chise. To jo, no. Ale já tady asi nechci být, ne? A když máš full HP, BK, full mana, full everything. Ale já jsem tak vystresovaný, že popuju BK a účko najednou, ty vole, chápeš to? To je správný, to ještě si ani nedupol. To je double safety. A jako mít dva kondomy na sobě, nevím, jestli to úplně. Awesome, ale nevím, že se nám to pushuje. Teda nepushuje, teď tam zrovna bláhlá. Tak co, Tajda? Já jsem se tady nechal... Cítíš se. Utankuješ Hroše? S tou panděčko? No, záleží, jak ho zabijete. Tak ty ho budeš zabijet tedy. Jo, aha, no, tak to ne. Tak to ne, jo. Hej, dejte mi chvilku, já budu mít AS-ko. Tak teda určitě. AC-čko. AC-čko. Nej, to na A. Bude Lasso? Já tam doběhnu. Ne, chod tam, to je, oni hrajou gay do to. Lasso je, ty jo, ale... Ale oni hrajou gay do tam je přikyvem. Hej, tohle nevím, no, jestli to úplně. Ježiš. A já je však... vylekám. No. Okej. Okay. Aby se nevylekali oni. Okej. Okay. Jak hlavně někdo mobujte, když už tady takhle zabavujeme se 4. Já mobuju, co teda? Podobně. Ale srdce, potřebujeme nějaký lifesteal? O srdce radši hrdko, jak se tanky. No, srdce si udělali. Jo. Alebo dorob ten assault, no vlastně máš už, dobré. Ten už mám, teda teď neletím. Na minuta to poriadně a... Na minuta tady, přesně tak. To... Ale no fakt, to... hele. Máně, já bych se toho nebál a nabejtoval bych na to Magnuse, protože nejhorší věc, co se může stát, je, že na nás přiskočí a bude nás chtít dát účko a vyletí do vzduchu. Tak určitě. To je vlastně counter na Magnusa a na Tajda, protože takhle nemůžu iniciovat. Oh, nef, ten se to nebojí. Já riskujem. No co teď, Vardy? Hej, a hlavně ty statistrapy jsem pak, ale ty nemáš moc many úplně. Já se snažím. Ale ty trapy já nechápu, já nikdy nechápu, jak oni se aktivují, to prostě... No prostě to chviličku trvá, ale to nám nevadí, protože oni tam... Oni tam budou... Vím to, vždycky trvá hodinu, než si rozjedou to svoje bombo kombo a... Mezitím se nám aktivuje statistrapa, to je jaký malý účko od Magnusa. To rozumíš, nám... každých pár centimetrů máš. Ne, nevěřím tomu, že se nechali zavřít do báze. Běž farmit tedy. OK, jdu. Nebo běž zabít Roša, hej, běžte zabít Roša normálně pomalu. Já vám tam budu házet štítky. Kdo jdu na Roša? Já ne... Kdo zabijem? Nemůže tady někdo vykácet ty stromky, tyjo? To by tu musel mít nějaký hrdina Firefly. Ale tak, já tady umírám. Vidím to, ano, dobré, hned ťa hýlnem. Nepíču furt. A nepíču, já konstatuju. Já tam nedošáhnu, no. Pojď blíž k tomu klifu, tedy já ti budu házet ty štítky. Nějak umíráš, počuje, Karle. No shit! Nikdo má problém. To asi nestíhneš. No, opak baituje. No já jsem baitoval, přesně tak, ty ještě já tohle byl bych před teďkem toho Roshan akorát pochystáme, ser na to tedy. No my to nedáme kluku, dva, boh. Nedáme no. Mission failed, return to base. Tak Grafak a Alcor tam mali velké povinnosti, víš. Já tak ani nechci bojovat s tím, rozprávali se tam so a my to moc nenasekáme, já si myslím, že tam třeba pomůžu ofakuje, když něco vytáhne, hele jdou tam.
Kluci, jdeme se prát, vraťte se zpátky. Hlavně panda potřebuje HPčka, čekaj, mekač. New mission. Pak nemá účko, ta nepotřebuje pá, HPčka. Nice, jsem ready. Hej, Techies, bacha na něj. Oni tam po tobě skočí. Techies má připravené docela. Ale vypadá to, že tuší. Netuší. Ví. O, iniciace. Hej, nechoďte hlavně všichni na sebe, jo. Nenakupte se všichni na sebe. Jo, stačí tři na sebe. To byl jeden. Rafak jim to ukázal. Jak se to nemá dělat? Mohlo to dopadnout hůř. Ale nám tady mizí ty bombičky, ty brděl. No, to je končí nám právě. Tam má 12 sekund. Zůstanou právě. Nevadí, dáme akcičku, Dan bude. Nebudu. Já tohle popožené určitě. Tedy Mind Games. Mastermind. No, ježiši Kristian se chce hrozně čůrat. Pozor na Magnusa, no. Babo! Ojojojoj, je to tady. Babo, babo! Forsi to nejde! Shit! Nice! Tohle má tak velký... Pohoda, pohoda. Ne, kdyby tam nebyl ten permostun nějaký. Dobře, push mid fast and furious. This slow, that was amazing. Almost. A tak blinkně do prdele. Ale bylo to amazing. Ok, píchejte na něj, dejte mid. Len pushujte. Vládě umřel, tyjo, tak to nemohlo dopadnout líp, tyjo. No tak, tak chyběl. Moho. Zabl. Hele, portík, jo. Možná ne. Hej, tady mlátíš blbý chrax. Ne, já mlátím tady dobrý, mlátím tady špatný. Běžím, kluce. Oh, tohle já mám silence, proto se nemůžu rozkočit. To bejvá. Shit, pojď ještě. Ah. Nope. Jdem se práda ne? Já se beru. Spoza lesa. Jak mi s radostí říká. Lesa. Já zachráním Zemo Pandu, protože to tý se pak objevím, že jo? Ne? Kdybyste měli pocit, že tam nejsem, tak já to dobře. Hlavně ten rak jsme nedali, chlapci. Jsem tam doběh akorát, mě zase skolili. Tady, jsi ready? Já pokyn, čau. Ty peš to pičel fakt, jak je ready. Ty jsi dost ready, ty. No, jo. Jsi... No máš na blink, dobré. Play. Jo, běž se. Lol. Nevytáhni ho na cliff, dělej. Nahoru ho nikam vytáhni. Je, ty jsi to nemohl, ty seš... Oh my god. Bože. Pohoda. Big play. Absolutní zero, tyvo. Ty nejdřív uděláš big play, abys pak udělal úplně loser play. Ach, tak tomu trošku patří. to byl takový Tom Hardy play, tyvo. Ankerek prekladá ten... nový patch, já jsem mu preložil Hero a on rieši itemy. Má tam tu bounty runu, chápe někdo té bounty runy? No to jsou jo? Bonus XP a bonus goldy, ne? 50 bonus, jakoby, goldu a EXP. Za každého zabitýho. Ještě raz plus jako 50 XP? Za 50 XP a 50 goldu za každého creepa. Trvá to 5 minut, myslím, XP a 2 minuty goldy. To se musíš podívat ty čísla, vidím. Ty jo, tak třeba pojedu. Bylo riskantní. Riskantně, že nikoho neviděl. Bylo very risky, man. To se risky jen frisky. Tam levý prázdniny, aby tam vešli. To nemá takový velký, to nemá takový velký range. Ale tak opališ to, opališ to, opališ to, já už tam běžím. Jo, oh. To přiběh.
Ne, to má fakt malý, malý range to, to moje učko, to je hrozné. Nezrobíš nic. Pochopili jsme, že jsi zero. A ne, no. Já už ti běžím. Hej, my ti jdeme všichni, hej, ještě chvíli šešku. Hej, bude akce, pojďte. Obracím to. Hej, my jsme nahromadě, běžte, běžte, běžte. Dostane stůl, dostane stůl. Pojď, ne, nedostane. Ne, ne, já nechci ten stůl. Já ho chytnu, já ho chytnu. Já to nestihnu ani tu volu! To je blbost ten svém. Ach jo. No, rebel sa Sven. Dajte to tady ako tebek. Dobre, teraz back. Počkej, ešte bude oh, fuck. Ja viem, ty chceš Fraganter pojbený. Taďáku, jsi ready? No, jako teoreticky jo, no. Tak se, už nevím, no. Hele, já bych si docela rád nakoupil ten Messerschmitt tak Reaver. Jo, tak, já to říkám kvůli tobě, ne kvůli sebe, ty. Je, no tak takhle. Portni si s pandou sem. Já jsem tady musel prodat port, protože jsem neměl místo ve slotu. A tady bude Invis. Taky dobrý. Mají gem? Nemají gem, co? Nemají, jo. Neviděl jsem ho zatím. Tak nevypadl z nich. Dobre. Tak já jdu kluci nejde, já vám připravím akci, jo. Nemám moc HPček, takže spolehám na vás. Jasně. A oni na mě jdu. Hele, hele, nevidí mě. Shit, shit, shit. Stane! Učíkej, ale. No, už skapal si, to je jedno. No. Spolehal jsem na tebe tedy. Face created. To dáme ještě. Naš ten Roshan, čo? Čo chlapci? Počuli jste už o něm? Ne. To je nějaká nová jednotka. My nejsme... uhni mi. Ať bojujeme, ne? No, tak jo. Posledně jsme zkušili, že Roshan prohrává. Zde je ghost. Ale běžeme, nemáme naši pandičku. Oni mají, chcou jíst. Čo doneseš? Ještě ho nedonesu, ale pracuji na tom. OK, jo, možná to on donese ale. Mě. Nejsem si úplně... Nice, dobře, dobře vy. A to je, je. Hej, ne, roztrhnu stůl. Strašně, ale máš, kurva, tam lagy, co kde jsou? Máš tam raky iluze, Kláďo, pojď, to je tvoje chvíle. Tvoje chvíle nepřišla. Já slyším stream, ale ty vole, opa seká. Jo, OK. Dobrý, ne, tak jsem si trošku zalagoval, zase to miluju. Omlouvám se týmu. Vadí. Ty s námi hraješ? Tak si techies. No to jsem rád, že hraje aspoň jeho, abych tam nic... Ne, 48 minutová hra. Hej, ale je to dobrý, tady se pomalu nafoukujem. Teď už potřebujem jenom nafouknout toho techiesa a toho Shrodina. Tak jako pomaličky stávám ten Aghanim, ale... Já jsem dement, ale nevadí. Ale nechceš to stěhnout? Tedy 10 betraiderů doporučuje se portnout zpátky. Ej, pojďte tam, tam vyšaškujem něco. Až mali bychom už někoho vybrat a pušnout. Ne, že se dá to rošanost. Já bych udělal split push. Split push. Split push. Jako nám jde až na ten jeden rak, je to pušnuté. Fakt, někoho vybrat, nejlepší potom jít Roshana a následně půjš. A book fell on my head, but I can only blame myself. Dobrý, na to píš má do gol. Hej, ať jsou tím... Ale oni chtějí ten mid. Chtějí ten mid? Chtějí. Věř mi, ten mid nechtějí. Oni tam ani nepůjdu hlavně, protože se to vždycky tak posune a ty mi tam pak rád pokapují, ale jich tam dost, no. Hej, tam bejtu jeden Skyrat. 2, 4, 6, 80, 11.
že za ním stojí ve smouku? Jo, myslím, jo. Že jich tam bude stáhat na hromadě. Ale ne, co? No, shit. No. Ale jako, asi... Tak lid nevdává, Nef je profík. Mm. Profíku! Mm. Profík o kokus kape. Hele, chcem tam bojovat, pač už jsme tady všichni. No, no tak jako můžem. Vlázím zápomátko v Madness, svém. No, okej. Okay. Hele, oni utíkej. Tohle. Já chci bouchat tady. Tohle... Bylo almost. No, ale tedy Učko... Ne, nice, imba. No, tedy, bij ho, tedy! Koho? Tady? No, tam byl tenhle stojen, on byl malinkatý, já si tu pomáhat tady někomu. Tady? Ale kdy už někomu pomůžeš teda tady? Tedy? No, teď tady si pomáhám. Tak Kerry tichý, nice. Gem, hele, měl gem. Gem. Hele, vem ho, já utíkám. Vem ho. Go back. Se oplatilo pušnout, ale... Zkusím. Prav si to hertko a už to už kua. Jsi nějaký nervózní v síle té hry. Já jsem nervózní, vždycky se mnou se neoplatí hra. Pojďte creepy. A jim to nedej. Nás, man, posra. On je strašně malinkatý, já jsem se toho nevšiml v té záplavě, nebo ne. Ale on má Shadowblade, noste sebou nějaký dusty nebo centry, ne? Kdo má Shadowblade? Sven. A tak když máme ten gem, tak můžeme vzít ten gem? Jo, my máme vlastně už ten gem, to je fajn. Jo, on to nenechává, tak svoj. Luck. Hm? Pak. Nech to dá techy z mě, alebo Darkseerovi, ne? To je umír. Don't plug me, man. Hej, co to bylo? Tak to je pauza? Má že mají lak. Už se na to nemůžou to dívat. Už se na toho techy se nemůžou dívat, tak řekli ty. To radši pauznu. Já bych se dal ice tea. Jít vyčůrat, já se do vyčůra. Počkej, to je láďová specialita. No ale já už to držím tady tři piva, takže. Jeden. A je to, jo, tady už je docela tlustej, ty. No offense tady. Já to s tím gemem, tomu ho tam. Ty, tak co mi tady, ty jo? Nic. Oni půjdu spolu někde. Tak chce fakt... Okay. To jdem si pro toho Roshana. A počkej, já... Tady musí někdo v tom lese bejt přece, ty. Tedy štít, takže nemůžeme jít zrušené. Komu ten gem nefoví? No jo, asi ne. No to není chytra, aby ho měl... Hej, na mydle Ogrdana. Tak já to udělám tak za stará. Hodím ho na zem a nechám pro ně někoho přijít, ne? My už nic jiného nemáme, co? Na, běž back. Ale potrápili jsme ho. Potrápili, no. Gem of Truth, jo. Nenápadná bejta. Hej, tak to zkusíme toho Roshana, oni s tím budou stav v bázi. Na to potřeba asi toho tedy, který šel lulat. Jo, vlastně mě tedy... Tak já to jdu luluji, farmy zatím. Nech to vyfarmit nějak, chci back, kámo. Tak kou, no. Jo, jsem tady. Ale... Ty vole, to je dole, úplně zlatý důl. Hele, co dělá ta moje červená panda, já vím, že... Damage. Pálí okolo. Jo? Já teď vím, že zelenou, nebo... Pozemní hážu kamínky a větrnou nesmím dělat výdry, to mám zakázaný od ládě. No, to máš správně, no. To souhlasím. Tak do víru můžeš dávat. Já neumím sundávat, takže nám tím kazím akce. Dělá, jo. Ale oni asi šli k Roshanovi možná. Za chvíli to ověřím, nebo je ládě, jenom tady. A nebo sem jdou ve smoku, v tom případě ale potkáte. Jo, jsou ve smoku. A už má invis. Tak choď back, ne, Karle? A kurva, já za to nemůžem, to on sám. Já se ani nemůžu hnout do pičí. Kdo ten kur je? Když muž ho rekem, že máme port bodky do pičí.
What the fuck? Takhle, tak to je naše chvíle, Roshan time. Jo, okay. Kdo si ho vezme, mám plný inventář. To je jedno, kdo se ho zobere, teď já jdu mezi tím dělat space na middle. Okay. Já prostě nemůžu tam. Hele, pojďte tam. Hodí na něj něco a ho opiju. Nejde, nemám nic. Můžu mu dát účko, keď chceš. Tak už můžeš. Mají nějaký podezření. Mají podezření? Mají podezření. Jakože jdeme back nebo jakože ne? No, já bych tam nechal tady ho mlátit a zbytek ho kryje. Tady už je suchopárek, tady už můžeme mlátit sám. Děláš to moc dobře tady. Mě učil ty Láďo. Oni jdou. Hele, hlavně si někdo vente, já mám fakt plný inventář. A jo. To jo, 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 aby to pak neměli x ve. No, Ne, pojď, kus, shit. Tak tohle. Takový kousíček chyběl. Hej, to pauza? Proč pauza? Moc mu to lagovalo, víš? No ty vole, zabiju. Vermaler rebaj, či čo? Pojď sem. Pojď si rád. No to Roša jsme nedokončili, čo? Ne. My jsme stejně do neměli slota, tyhle. My jsme jenom potřebovali nabejt. Já vlastně nevím, proč jsme do něj mlátili, tyhle. Teď my jsme tam mohli jenom stát a počkat, až k nám přijdou. Však jsme počkali. To tak v podstatě fungovalo, nic tam Roš nic nedělal. Si dal pauzu a išel do prdele. Po fajtě. Jsem to piči. Tohle to je na nervy. A mě... Hej, fakt běhej normálně za náma a házej ty staty z trapy, nic jiného. Já bych rád, jenže já prostě, to se nedá hrát, já nevím, co s tím je. Mi spadla síť, mi spadla... Právě, že to je na tom to nejlepší, že ta staty z trapa, na tobě není vůbec závislá, že ty si můžeš pak lagovat, jak chceš. Chodíš, kade chodíš, tady hádžeš trapy, nic víc, nic méně. My jsme teďka bojovali v tom rošpitu, a kdyby tam byly dvě ty staty z trapy, teda, tak jsme to rozsekli. Bojovali v rošpitu? No. Ne, já jsem tak nic neviděl, my jsme prostě sekl obraz všechno a... Tak jeden. Pauza. Kusím. A to jak kdyby, jako tohle mi dělá jenom když stahuje svý autej, ale... Rád si rozjebat s tými iluziemi. Kým to ještě jak máš, bro. Rychlo. Dor, dáť úplně, jak se nebojí. Go. A už nesvíjaš. No, zase tak, nic moc, Láďo, jako čekal jsem... Nic nedávaj. Láďo. Zamajnuj rošpit, tuto, prostě statik trepemi a... Bo pojdeme ho znovu, ano. Tak už to prostě... Už jde, já už věřím tomu, že tentokrát... Už to majnuj. Tu, prostě na schody, hocikde. Hocikde. Hlavně static trapy, než jiné z nás. Ale já nechápu, já s tím slyším úplně v pohodě, ale hra se mi seká, prostě jede to 10 sekund, pak se... A jdu na tebe mimochodem. Rapaku, jako stojíš tam jak cicina, už sem daj static trapu někde do prčic. Pegino slez, já hraju. Rafe. Já myslím, že... Já jsem to seká ty křížky, nechal bej. Nech toho lagovat. Jak už mám lagy, tak tam položím tě miny. Boha jeho. Megi. My jsou všetci, nič nevidíme. Kvídek, to dáme ve čtyřech. Třeba jenom techies, aby už konečně do Harvel tady tam. Máme domlátit toho... Kup si něco na tak spíš. Rosa, ale někde tam budu, podle mě. Já si to pero. O! Jsem tam. Já mám kombičko, když tak jde. Ale nevím, jestli to úplně nejlepší to rozjíždět od třech tady. No jo, back. No hlavně musím položit ten game do baze někde. Nevím vůbec kam jdu, co dělám zase. Tady to děláš satanek? No. OK. Je to chyba? Ne. Nevím, on se potom o to nerozpandí, jo. No. Už tak BKBčko máš kolkatkové, čtvrtkové? Čtvrtkové. No, tam... Hala, slušně.
Tak já pošlu tam, když je tam zabavíte. No tady jo. Jako Dan zabavuje, no, tak pošlu. To já je zabavím, viď. A řekejte, bo mi neodpor, tyhle. To je mě na hopsa, já dobrý. Hej, bacha, jdu do mě. Ale... Nemůže seka pořád. Nefe, já jsem ti aspoň vzdílil hrdinu, tak to zkus na mě odpalovat nebo něco, bo to nedá, ty vole. To je jeden. Ah. No, vidíte. Blink. Já nemám port, kluci, tak já tady počkám, až odpušu a pak se tam vrátím, jo. Tohle není úplně dobrý ještě, ale... Odpalte ten mid za mě. Oh shit. No! Say hello. Oh, už se to rozdělilo. Konečně, hurá, ty vole. Tady, byl... bojácně, to je... Bylo zbytočné backup. To je zajímavá a teraz bych strategie, jsem už blinkoval. To už jsem někde viděl. Tady, ty mohl odblinknout, vole. Invizni s modrou pandou. S modrou pandou invizni. To? Nesmíš takhle moc modrá informací na něj. Ty to na něj moc chrlíš, Nefe. Oni mu musí všechny ty pandy normálně umřít, aby mu zbyla jenom tato, a pak ví, co má dělat. Keď máš 3 pandy, tak se vždycky vrátíš na tu air, na tu, čo dává stuna. Proto jsem ji tam nechal, aby umřela. No, proto jsem ti hovoril, aby si s modrou dal invis, o ničem nemeníš. Ano, to už, to byla dobrá informace. A mě si říct ještě, koliká tady spolu to bylo, abych to nemusel číst všechno. Třetí. No, to už vím teď konc taky. Tak klikáš všetky naraz a nějaký zmizneš, ne? Zmizím a pak se vyvíru, aby se tam všichni se běhli pode mě. Ten Roshan stále stojí, chlapci, děvčence. Hele, tak já si kvám někomu... Tak teď koukej na smutnej, ty jo. Otočenej zády, zahnaný v koutě a baby nebude sedět v koutě. Tak já tam můžu hopsnout, takhle nápadně budu dělat, že probíhám a... Oh my god, tohle. Kde ses to naučil tedy? Koukám na E-studio. Tam se dáme dostali. No zatím nás nevidí a pokud nejsou smoku, tak no, jsou hore, dobré. Takže tam tedy nepušoval. No já nemám slot, tak si to berte někdo. Já taky nemám slot. Tak já to vezmu. Tak si dám. Už bychom to mohli pušnout. Jo, kdože si vzal ten Aegis od nás? Já. Oh my god, tak to je, kdyby jsme ten Aegis vůbec neměli. Je to tak, no. Ale mají ho oni, to je ta postata, ne? Pravda. Ale tak já nevím. Tak my jdem? Tak se smoukneme a proběhneme jim do bázy. Oh, já chci. Ne, vytáhni se ještě jednou. Hej, tak tam obleď takhle po kraji. Ne, já teď čekám, až se to napušu a potom to uděláme. Pojď, Láďo, dej mi speedy. No a to seru. Okay. To si predvědol. No, já jsem ale... si nakonec na poslední chvíli jsem si to rozmyslel. No tak já budu pušovat nahoru. Hlavně minu tě trapí. Počkej, tady. Nebo já chce tady ty vole, můžu na tady zůstat. Ahoj bravučku. Dobře, hráčku, kamarotu. Já jsem ještě nechtěl, ale díky. No, to nevadí, ti dám další. Mám na to ne. Hej kluci, ale pušujte. Ne, tady běž zpátky, když. Hele, teď to půjde, ty, teď se úplně cítím, Láďo. Já na tebe teď nedošel. Kluci, už běžím. Čekáte na mě?
Jo, oni moc nečekaj. To blbečci. A zase na poslední, tak jde tam, pojď. Na mě, na ně! Ne. Fajn, miss. Dobrý, dobrý. Dobré, 2-1, můžeme pushovat. Ten hore bychom mohli pushnout. Nemuseli bychom base hand robiť a mohli bychom pushnout radšej tě horné věci. To je nápad, čo? Divnej nápad. Tyhle ten nezmá. Je to někdo manu? Mám tady manu. 19 sekund. Od sebe trošku. Bacha, Sven. Já to slaguju. Já to jebu. Já, proč já tady mlátím do baráku, když je tamhle ten týpek? Co se mnou nechtějí hrát, kluci? No dobré. Push bot, alebo rovno mid. No, to vypadá... Možno to aj dneska ukončíme, chlapci. Tak je to dlouhá hra, no. No. Chceš bránit trůn? Chceš bránit trůn? Víš o gogo? Yes. Kdo ti dal vlastně to fibíčko? Já. Ten a. Nevidím tabulku. Reskill, ne? To je chystový, jo. Já... Ne, splitter. Podle mě. Jo, máš pravdu. Splitter. Předemidžoval jsem Svena a všechny ostatní. Takže jsem byl... Něco, ty jsi někde afkoval, tak já tam běhal se tím štítkem, že jo? Takže jsem byl carry. To nám nějakou odměnu, takže jsme byl šikovný, dane? Pivo? No minimálně se nám zvýšil náš budget z 0 na 0. Hej, dane! Čau, Hanko! Teda Láďa smutný, že jsem... Hej, Láďo! Ne, jeho nezdrav. Tady ho nemáš zdravit, říká Dan, ale měla bys pozdravit určitě Nefa a Rafa, který to tady taky sice neznáš. OK. Tak máme spolu. Odehrál nejvíc. Týče asi dneška, tak my jsme to nějak finálně vrpli, tak předáme už akorát set na Bountyho. Děkujeme všem, kteří se na nás dneska koukali, tohle byla taková for fun hra a určitě něco podobného uděláme i v budoucnu, zkusím si vymyslet nějakou lepší organizaci, která to nebude takhle protahovat ten výběr těch lidí. Pokud se vám stream líbil, tak budeme rádi samozřejmě za like na Facebooku, follow na Twitchi a všechny tyhle ty ostatní věci a uvidíme se určitě zase příště, takže sledujte Facebook a stránky a tam budou další informace. Takže díky všem, co jste dneska koukali a mějte se fajn, můžete se rozloučit i ostatní. Ahoj. Pa, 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 pa. Papi.